Dobrý večer, David, těší mě. Dobrý večer. Já jsem Eliška Kotlínová, je mi 15 a jsem z Vodňan. Já jsem otec. A věk taky už jsem 37. Ne, je vás víc těch členů ještě občas? No, rodinných ne. Ne, jestli dohromady, tak vyhraje s váma ještě třeba vaše manželka a brácha třeba, nebo nějaký sourozenec. Máš ještě nějaký sourozenec? Ne, sourozence nemám a mamka umí na flétnu, ale já myslím, že by se do toho nepustila s náma. A od 4 let teda chodím do sboru, pak jsem začala hrát na klávesi a teď vlastně před 2 lety jsem si koupila kytaru a ukulele, na to se už učím sama. Ještě piano máš? A bylo vlastně ještě piano. A elektrickou kytaru. A je tady mamka dneska? Není. Ona s váma nepřišla vás podpořit? Není místo v autě. Já jsem chtěla být jako malá učitelka, protože mamka je vlastně učitelka, babička je učitelka ve školce. Pak jsem chtěla jako zubařku, veterinářku, ale nejvíc bych chtěla dělat něco s tou hudbou. Ale tak... Bedňáka třeba bys mohla dělat. To je takový jako sen spíš, no, než nějaký plán do budoucna. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Jak se jmenujete? Já jsem Eliška Kotlínová a to je můj taťka. Míťa? Zdravím, proč jste se přihlásili? Já to jako hned trochu šáhlí, protože mě se o tom zdálo jednou večer. Jsem si řekla jako, tak co, tak to zkusím. Maximálně si udělám teďka výlet do Bratislavy a pojedu domů. Hele, tady se dějou tak strašný věci, že tohle vůbec není šáhlý. Tak jdeme na to. Tak jo, děkujem. Každý den samý magazín jen, který ví, jak teď vypadat mám. V televizi běží spoty na hubnutí, co se hodí, nehodí, lépe ostatní ví. A online samé přípravky pro ženy, bože můj, poznávám, že sem já nepatřím. Kde je dneska celý svět, novinka, co vyšla teď, všichni musí sdílet hned. Děti, které hezky spí, zvířata, co zpívají, často občas přemýšlím, že rádio si naladím. A online samé pozvánky na Facebooku, že můj, poznávám, že sem já nepatřím, že sem já nepatřím, že sem já nepatřím. Scházím, ztrácím, někdo rád, že vám dávám like, sdílím fotku tvou, na vše odpovím, co mě má někdo rád. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme. Když jste nám představili jako ty závěrečné hraniční body toho fluktuačního pásma strunových nástrojů, nejmenší ukulele, největší kontrabas, čo je fajn. V životě jsem neuvažoval na touto kombinaci a funguje to, tak jste nám zaspívali pesničku o něčem, co je reálné, co dává smysl a co je trošičku znepokojující. Lidé sem chodí, aby zaspívali něco líbivé a vy jste přišli s názorem. Obdivuhodné. Vodňany Rus. Děkujeme moc. Děkujeme. Všichni se snaží dostat se do takových těch vzorů, který vidí ve videoklepech. Rapper musí dělat takhle a dělat zpěvačka musí mít, já nevím, holý břicho, nohy, být na podpatkách. A ta přirozenost, ta strašně se schovává vlastně za všechny tady ty věci. A ty jí máš na rozdávání. I tvůj tatínek. Dobře se na vás dívá. Dobře vám to hraje a je to celý dohromady takový roztomilý. Děkuju moc. Takže zahlasujem. Ano. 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 Čtyřikrát ano. Postupujete dál, vidíme se. Dovidenia. Pekný večer. Takže pozdravujem Vodňany. A co na to povím, mamka? Taky rádi. Mamka,
Nebude chcieť s tou flautou sa vám tam natlačiť? To si nebojím. Ja si taky myslím, že odteď budete musieť kúpiť nejaký väčší auto, aby sa tam narvala aj maminka s flétnou. Krásny, i ten hlas byl hrozně přirozený. Že sa nepasuje do úlohy majiteľa pravdy, iba komentuje a to funguje. Jako nečekala som to. Nečekala som, že sa to bude takhle líbiť, tá písnička. No já jsem pohotová. Fakt to, nedokážu jako mluvit teďka pomalu ani, že wow.